19.30 začínají televizní noviny. Dnes s Josefínou Brachtlovou a Maxem Berim. Dobrý večer, vítáme vás u úterních televizních novin 27. června 2023. Dobrý večer, začneme hned zprávou dne. Právě v těchto chvílích v modřanském Biografu začíná jubilejní 10. filmový festival Housenky. Fanoušci hudby a pohádek se dnes dočkají filmové premiéry operky o Šípkové růžence z dílny Jaroslava Uhlíře a Zdeňka Svěráka. Těšit se diváci mohou i na filmové překvapení ze studia Imago, vystoupení tří populárních kapel, Paviáni, Keyholes a Rockoons. Předány budou také filmové ceny Housenky. V závěru se rozloučíme s legendami z řad předškoláků, které se promění v motýly a odletí z Housenky na svou další cestu za vzdělání. Celou událost sledují fanoušci po celém světě. My se teď spojíme s naším reportérem z Austrálie, ze Sydney, Antonínem. Děkujeme za krátkou reportáž a vraťme se zpátky do Prahy přímo na místo konání festivalu, kde vrcholí přípravy. Hedviko, slyšíme se. Krásný večer ze sálu modřanského Biografu, kde právě probíhají zkoušky kapel. Mám pro vás připravený rozhovor s bubeníkem Filipem Sebou. Dobrý večer. Přezdívaný Mlátící cedule. Co vás na bubnování baví? Baví mě na tom úplně všechno. Buben je prostě základ. A jak dlouho se bubnování věnujete? Již od první třídy, že pátýho. Tak to jste docela slavný, ne? No, pořád něco se učit, ale dneska do toho dáme všechno. Můžete se těšit. Děkuji, ještě tě zkusím odchytit vašeho kolegu. Také děkuji a příjemnou zábavu. Mám tady u mikrofonu baskytaristu skupiny Keyholes Emila Levkoviče. Dobrý večer. Co to pro vás znamená být pozvání na filmový festival Housenky? No, v první řadě je to velká čest, ale naposledy tu hrajeme jako žáci Imaga. A příští rok už se na vás nemůžeme těšit, máte tady hodně svých fanoušků. Fanoušky nesklameme a proto budeme hrát pořád jako kapela. Hezký večer a příjemný poslech přeji vám všem. Taky přeji hezký večer a ať si to užijete. Hedviko, děkujeme za reportáž. Nám ve studiu zbývá už jen popřát všem krásný kulturní zážitek. Užijte si to a dobře se bavte.